Poďte. Tak co? Jak se těšíš, Anička? Strašně se těším, jak jsem hrozně dlouho nebyla u moře, tak těším se a těším se na mýho bratrance. 50, 53, 54. Tak za 10 minut nám letí letadlo, ale my tady ještě jíme, že máme. A dali jsme si strašně dobrou polívku, je fakt výborná. A Jenulka, jak se těšíš? Jak se těšíš, Jenulka? Bojíš se z toho letadla? Ne. Ne? Já nechci tam. Tak, ještě něco? Nebojím letadla. Já jsem já tam nikdy nebyl. Já si na polívku je nekoukám. Můžu zákusek, ne. To je hovátko. Tak co, Jiníčku, tak bojíš se? Jako to je! To je pravda, ale... Ručníky musíme najít. Jo, udělej hurá do vody. Tam si vedle Aničky. Rychle na Aničku. Anička musí hurá do vody. Hurá do vody. Ne. Jo. A už tam žuchlo. Okay.
prima. Und jetzt machen wir mal das richtige Tempo. Und das geht so. 1, 2, 3 und 4. A ram sam sam, a ram sam sam, guli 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 guli, ram sam sam, a ram sam sam, a ram sam sam, guli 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 guli, ram sam sam, a ram, a ram, guli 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 guli, ram sam sam, a ram, a ram, guli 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 guli, ram sam sam. Puh, und jetzt mache ich mir den Knoten ab. Cože musíš udělat? Jen jo. Ach jo. To je hračka, co? Jo na půl. Jo na půl. Máš bože, jo nebaď. Co ani ne? Martina, jak ješ bio, úplně. Ty bys na ní fakt troufl, Jeníku. Jde na večer, Jeníčku, dáš si spagety. Dáš si hranolek. Já se mu chci obrát. Nejdebej! Nejdebej! Já se mu chci obrát. Nejdebej! A on tam se mu chci obrát. Já ho asi odnesu na večeru normálně. To tam posadím na židlu. Vždycky ho musíš... To tam na stůl a bude to pro pozbavení všech. Počkej, vezi ty špagety, jo, tam postavu ty melouny. Vezi melouny. Já jsem tady zrovna, buď sebe jak suchý, nebo... Já jsem repera, co? Stáňo. On že nemůže, on už je úplně bezbraný prostě. Cože se ženíčku, ukáž. Co děláš, ženíčku? Teď podívej, má fakt jako hůlku. Ty fakt zakroucený jak hůlka. S tím pozadím, že? Cože jdeš rád.
to normálně otřel vozem a teď to volíznu. Já to nebo já to nevolíznu. Thank you.
Dejvu. Pojď. Tati, teď ty počkej, stop! Toho, teď ty. Ale to musí být úplně dole. Podle mě to musí dojet až úplně dole, aby to ten senzor zabral. Jo, tak klidně. Úplně se to popřete. Jo. Vyhrál. Sedí tam úplně zase na tom stejným, kde vždycky. Kdo? Bravo!